Kuk. Ještě nebylo v plánu natáčet, ale okolnosti a nádhera si to tady žádá.
se taky podíval do záběru. Ale hotoma. Panorámátička, to jsou přírody tady. Petr se nám tamhle zasek při tom kochání, což se není čemu divit. A pokračujeme k druhému jezeru, tamhle se asi přejedeme hráz. Tak jdeme dále do rizika. Bianky neustává. Chvíle klidu snad bude na hrázi. Značku jsem zvědavý, až se na ní podívám znova, co to může být, my doma nemáme. Možná něco jako, že se bortí svah tady, tak snad nás to udrží. A že bychom se zajeli oséžit. Taková chvilku hluchá pasáž. Teď jsem chtěl ukázat, jako, že plavky máme, ale asi by to bylo za tučnou pokutu, tak já se schovám. Navíc do vody ještě daleko. Tady jsme objevili vodopádek, tak se na něj jdeme podívat. Pěkně na pěšáka. Hele, náhodou tady jsou nějaký dva cyklingu. Asi s nima uděláme rozhovor s klukama. Tak já podržím mikrofon trošku ve vzduchu, je vidět, že se mi točí kolo. Krásný vodopádek. Jak to vypadá? Vypadá to dobře. Vodopádek dobrý. Kýče neustávají, máme tady další nádherný kýč. A hlavně Kolo vzdušek. se pořád točí a já držím mikrofon ve vzduchu. Vzduch, že nám to trhá plíce. Jo, moc hezký to tady je. Děkuji, že nejste s námi. Já se jdu podívat taky do záběru, já jsem tady taky, nazdar. Cycling Chrudim on the Strada Bianchi Road. Zatím držíme. Jo, zatím bez defektu. A jedeme dál, na hrázi bude líp. Fajn, čau. No nic, já si udělám taky fotku. Takže vy, co sledujete naše video, si musíte počkat. Když tak si to přetočíte o kousek.
No nic, kluci se tady dojímají pořád, tak já jedu dál. Občas můžete všimnout tady koňských hoven. Koblihy občas docela zasprádají. Tady nespočet kochacích hlaviček. Vyprávět o Ilíkovi, kde bude mohl být. Kdyby býval byl. Kdyby se snažil tu řesně, kdyby trošku jako zapůsobil na ty své. No, nedá si dělat. Škodovečka to taky odjede. Tak se na tu škodovečku podíváme, necháme se tady předjet. No jo, je tady. Hojlík bude závidět. Jestli se narodí do Vánoc a do svařáku. Jako vystýlku má Petr připravenou, seno tam má. Jenom aby se to narodilo. A tak se tady modlí v Bormiu. Na Mortirolu se modlil za novýho foila. Tam se teda modlil z jiného důvodu. A i na Kankánu, když si šáhne do té pěkné vody, tak třeba taky to kolo přijde. Jako rád bych to zkusil, všem jsem ukázal, že plavky mám. Třeba ještě něco vymyslíme v nějakém zákoutí. Mám sebou když tak 100 euro na pokutu. Nevím, jestli to bude stačit. No a budeme na hrázi. Lagory Kankáno bychom měli z jedné strany projetý. A na to bude navazovat druhý lago, který už nevím, jak se jmenuje. Ale my se to tady brzo dočteme. Tento na hráz. Nepatrně se nám tady zlepšila kvalita a stále se vylepšuje. Tak já budu tady štrikovat.
na to tady podíváme. No tyhle, tady na to druhé jezero to budu muset zvihnout trochu vejš. Protože tam máme rezervu, bicáčku. A pokocháme se i na druhé straně. Tak já myslím, že je čas tohleto video ukončit a za chvíli si dáme další. Tak nazdar. Jinak dávejte nám samozřejmě odběry, lajky, sledujte, sdílejte, nazdar.